Ahoj, já jsem Tomino z kapely Opěta Radeček, zdravím vás ze studia Ta Muzika a chtěl bych vás všechny, vás kapely, pozvat a vybínout k tomu, abyste se zúčastnili objevu Rádia Hana a ne Hledáme nový Radečky. Do konce března se můžete hlásit a registrovat právě na Hané. No a potom v dubnu se budou vybírat, budete hlasovat pro ty nejlepší z vás. No a potom ty tři nejlepší z vás si zahrajou v Bounty klubu v Olomouci, kde se vybere úplně ta nejvíc top kapela. Tak určitě jděte do toho, stojí to za to. Ta výhra je suprová. Čau, mějte se krásně. Chtěl jsem jen říct, že si vážím toho, jak jste se mnou dlouho. Chtěl bych vás mít.